Ale chce tam. Neměl byste tačit hodit, abych to nemohl vstupovat. Měl byste tačit tak, ano. A já odsačím. I kdyby to zabral, tak tady jistě. To je strašný. To bude moje. Míš, já bych měl odsačit do hrubu roty, ale otočit to ukončí, protože ty se budeš mádlit. Ale tam stačí, já vám to plně hlavně. Спасибо.